chceš něco po mne? Čo chceš? Zapni si webku a neotravuj. Neumím německy. Cože? Myslíš, že si změníš hlas? Že budeš tvrdší? Tvrdý nebudeš. Hej, ten Ale co to máš za ksicht? Co to máš za ksicht? Tak si? Počkej, Já já ti ukážu. Jo. No. Pojď. Marchante. Hajzo. To by Já bylo si asi tě vtipné. najdem, kde bydlíš. Vasil Mazur. Tam tě dobijem jako malé děcko. Ty seš to za buzeranta. Můžu. Máš štěstí, že nemůžu flusnout na ten monitor, ty zgarbe. Ale no neříkej, no Ukurvenina. co Hej, seš to za máš fakt tak... buzeranta? Co seš za buzeranta? No jsem, no, tak nedá se, však jsme tu vole, nevidíš? Hej, ty Ty písadou, ne? ty tvoje fotky mluví o všem. Ty Za seš všem. buzna. Ty seš Ale buzna. ten nějaký fake prostě. Ty jakou vadu neumíš mluvit, nebo co? To jsi ty kokot, tvoje Kerus, ne? Co ty? Česnek. Počkej, Česnek já je mu to piča. vysvětlím jednou řečou. Ty mě budeš říkat kundo. Ty budu Víš, říkat co to je kokote. IP adresa, Budu ty říkat stráči. kokote. Víš, co to je IP adresa, ty stráči. Víš, co je to IP Teď to adresa? vypnu, najdu si tvou IP adresu a A za tam si chvíli tě najde. čekej 3 BMWčka před tvojím A barákem. máme auto Jo, a přijede na BMX. Je mi to přes jasné. auto tam dojde. No mě to nezajímá, co máš, hochu. Myslíš si, že jsi píča nebo co? Ty kreténe, jeden Já mám vyřízaný strýca na zdechlý, kriminálce.